Dobrý večer, vážení diváci televize Barando. Vítejte u prvního letošního jasně a stručně, u té glosy nad aktualitou dne. No a při téhle příležitosti vám děkuji za přízeň v minulém roce. Když se to přepočte na počet diváků, tak jasně a stručně je nejúspěšnějším publicistickým pořadem televize Barandov. Tak děkuju. A doufám, že tu přízeň mi zachováte i v letošním roce. A teď ta k aktualitám dne. No, co bychom si nalhávali. Tou aktualitou dne a nejdůležitější událostí, bohužel, je pořád situace týkající se koronaviru. V minulém týdne, týdnu, to znamená, v tom týdnu mezi svátky, jsme zaregistrovali nový rekord 17 000 pozitivně testovaných za den. Co je ale horší je že se poměrně málo testovalo a to číslo pozitivně testovaných, k celkovému počtu těch testovaných se vyšplhalo až přes 50%, což je prostě příšerný poměr. I tahle ta relativně malá čísla, která jsme viděli ve svátečních dnech, kdy na nový rok jsme měli pouze 3400 pozitivně testovaných, nejsou pozitivní tedy ti lidé ano, ale to číslo pozitivní není, protože jsme testovali pouze zhruba 6 tisíc lidí a to je zase okolo 50%. Takže situace se zdá být špatná, ona ale není, ona je zoufalá. Já jsem chtěl říct si, situace je špatná, nikoli však zoufalá, ale ona je zoufalá, protože v podstatě horší to být nemůže. Teď jsme v poměru počtu pozitivně testovaných, k počtu obyvatel, tedy třeba k milionu obyvatel, v tomhle poměru nejhorší na světě, skutečně. Zase jednou jsme v něčem první. Bohužel ne v tom, v čem bychom si přáli. Jsme nejhorší na světě. My máme za poslední týden 932. Pozitivně testovaných na milion obyvatel. To je vůbec nej, nejhorší číslo na světě. Za námi, těsně, za námi jsou takové ty malinkaté státečky jako San Marino nebo Andorra. No, dobře, ale v těchto státech, kde se obyvatelé počítají na desítky tisíc, stačí rozvětvenější rodina, či případně třeba škola nebo zdravotnické zařízení, kde se rozjede ta nákaza a s těmi čísly procent to hned pohne. My jsme velká země, my máme takřka 11 milionů obyvatel, tak o to je to horší. No a co s tím? Lékem měl být ten pes. Víte, já to tady říkám několik týdnů, možná několik měsíců, že ten pes, ten protiepidemický systém je jenom jedna část toho problému. Já vám to hned vysvětlím. Ten pes počítá nějaké skóre, má pět stupňů a ten nejhorší je fialový. Předtím jsme se tady bavili o tom, za jakých podmínek je možné překročit z toho horšího do lepšího systému a proč nouzový stav ve kterém se nacházíme, potřebujeme i pro ten zelený nebo žlutý a tak, ale dnes je to celkem jedno. Ten pes jako protiepidemický systém v podstatě Následoval systém té, toho semaforu do věčných lovišť, protože teď jsme jaksi ve fialovém systému psovi v té nejhorší části. A nějakou dobu tam nepochybně zůstaneme. Už v podstatě nemá smysl příliš sledovat, kolik ten který den máme bodů v tom protiepidemickém systému, protože jsme prostě best in covid. Jsme v nejhorším stavu a tam také zůstaneme. A já jsem hrozně nerad, že ta debata o epidemii se v podstatě zúžila na toho psa, jako kdyby další zostřování těch opatření, či případně uzavření ještě, ještě nějakých provozů mohlo to situaci zlepšit. Jako kdyby tam byla přímá úměra. Čím více zavřených provozů, tím, tím méně nakažených. Nepochybně sociální kontakty, to, že se lidé setkávají na to vliv mají, to je správná cesta, to je v pořádku. Ale není to samo o sobě spasitelné. Ten systém PES či jakýkoliv lockdown sám o sobě nestačí. To nejde. Ruku v ruce s takovým systémem lockdownu nebo uzavíráním provozu, omezováním sociální kontaktu lidí musí jít aktivní a masivní testování a trasování. Jinými slovy, Aktivní vyhledávání těch, kteří jsou nakaženi a jejich kontaktu, aby v tom zbývajícím životě, to znamená tam, kde pracujeme, stýkáme se s ostatními, bylo těch nakažených co nejméně. Samozřejmě tím absolutním požadavkem je nalezení všech nakažených, jejich odizolování a vrácení do společnosti až v okamžiku, kdy se uzdraví. To samozřejmě realistické není. Ale pokud vidíme tak dramaticky malá, nízká čísla testovaných, No tak se s tím nemůžeme spokojit, protože pokud takto nízká zůstanou, no tak ten lockdown být sebepřísnější prostě nestačí. Je to logické, protože některých sociálních kontaktů se nemůžeme vyvarovat. Pracovních, rodinných, v domácnosti a podobně. Vždyť v každé domácnosti někdo pracuje, v každé domácnosti někdo dojde na nákup. V každé domácnosti jejich dítě jde si hrát s ostatními či něco podobného. A toto vyeliminovat nemůžeme. My musíme najít pokud možno všechny, kteří jsou nakažení. A v tomto prostě selháváme. Selháváme. To je prostě pravda. A tady o tom mluvím několik měsíců. Že lidé musí být pozitivně motivováni k tomu, aby se nechali testovat. Ten velký zájem o antigenní testy před Vánoci byl logický, protože lidé jsou zodpovědní, pokud slyšeli, že je to zdarma a čekají nás Vánoční svátky, kdy, většina, kdy je buď svátek, nebo si lidé ještě mezi svátky brali dovolenou a plánovali, plánovali navštívit své příbuzné, tak chtěli být zodpovědní a nechtěli nakazit. Proto ten zájem byl obrovský. To je vizitka pozitivní pro český národ. Ten zájem o ty antigenní testy, byť jsou zadarmo, bude dramaticky klesat v těchto měsících, v těchto týdnech. Prostě proto, že pokud je někdo pozitivní nebo nahlásí svůj kontakt v případě pozitivity hygienické služby, tak ten dotyčný končí na karanténě, ten nemocný nakažený zůstane na ošetřovačce, respektive na nemocenské a má 60% mzdy, to je celé. Stát prostě musí ten rozdíl doplatit tak, aby lidé byli motivováni k tomu, aby se testovali, aby hlásili své kontakty, aby byli zodpovědní. To není nezodpovědnost lidí, kde To je odpovědnost státu. A v tom selháváme. A ještě jedna důležitá věc. Začalo se očkovat. Skoro to vypadalo, jako kdyby bylo po problému. Všimli jste si těch vládních činitelů Andreje Babiše, toho, ministra Blatného, jak před televizními kamerami se nechali očkovat a vyvolávali tak jako dojem, jako kdyby už to bylo za námi. Kde pak? V žádném případě to za námi není. Ta vakcína je zázrak. Je to zázrak medicíny a zázrak vědy. Za deset měsíců světová věda dokázala vyrobit vakcínu proti této nemoci. Ale, ale než bude proočkováno velké množství populace. A odborníci hovoří o tom, že nejméně 50, či spíše 60 možná až 70 proočkovaných lidí by bylo žádoucí. Tak k tomu vede ještě dlouhá cesta. Nejenže těch vakcí není dost, ale nemáme k tomu ani připravené kapacity a tak. A do té doby, než se toto stane. A podle mínění odborníků nemůžeme počítat s dřívější dobou než je podzim roku 2021. Do té doby musíme žít, pracovat, fungovat a nesmíme si zničit náš život. No, to nás čeká veselý rok 2021.